Nazdar hráči, vítám vás v dnešního videa. Další video, který jsem slíbil, byl support a myslím, že hodně lidem bylo jasný, že jakožto, že Necro patří mezi moje dva chary, který hrajou nejčastěji, je to Crusader a Necromancer, takže support Necro bude ta volba, kterou zvolím. Je to v současné době jeden z nejdiskutovanějších buildů, protože i v rámci 2.6.1 tady byly nějaké změny kolem run a právě kolem toho se teďka budeme chvilku i bavit ze začátku, protože ve 2.6.1 snížili jakoby počet globů, který může nagenerovat, ne tím způsobem, jak to hodně lidí pochopilo, že v podstatě už to nefunguje, ale tím, že dali jakousi pomyslnou hranici, kolik těch globů ten Necro může v rámci zmáčklého Land of the Dead vygenerovat a kolik jich může být na té dané obrazovce. Jenomže v podstatě to nezměnilo nějak moc herní styl, zkoušeli jsme to zase 105 bez problémů, furt to funguje parádně. Nad 110, do 110 si myslím bez problémů v ty fast farmy, když máte fakt dobrý damage, 110 i 110 plus bez problémů. S tím, že je tam ta věc, kterou hodně lidí přehlídlo v rámci toho, co tam bylo napsané, proto se to řešilo, že oni nedali to, že by snížili počet globů, který to vygeneruje, ale snížili množství, nebo spíš dali množství, který je maximální, což znamená, že pokud to množství seberete a berete je konstantně, tak se furt generují ty globy dál a dál, což znamená, že tam ty globy jsou furt, jenom prostě je tam daná jakoby hranice, kolik jich může být v dané lokalitě a jaký počet jich tam je. Stejně jako u Barbara udělali v podstatě to samé, je to z důvodu toho, aby zlepšili i, řekněme, takový ty spajky a lagy, které do té hry vcházely, aby to stíhali ty servery přepočítávat a tedy. Ale vesměs po mojem testování se nic nezměnilo, to vám říkám rovnou, takže pořád je to top, podle mě na všechny speed farmy nad 100+, je tohle top. Samozřejmě budeme se bavit i o tom, co k němu a tedy. Tak, první věci, co potřebujete, projedeme si skilly. Death Nova s Blightem. Je to z toho důvodu, že to držíte vlastně furt na levém tlačítku. Za prvý zpomalujete nepřátelé, za druhý všichni, co je vlastně afektujete tady tím spelem, který mám na levém tlačítku, dávají o 15% menší damage na jednu vteřinu. Další věc. Blood Rush. Metabolismus k tomuhle tomu a ke všem těm, kdo nám se vyjádřím až za chvíli. Mám to na pravém tlačítku z toho důvodu, abych se co nejrychleji hýbal. Na Ačku jsem si zvolil Devour Cannibalis z toho důvodu, že vlastně když mám Devour zmáčklej, tak mě to zároveň regeneruje esenci, zároveň to restoruje moje HPčka, takže v podstatě máte větší výdrž. A ještě k tomu, vzhledem k tomu, že máte v podstatě tenhle build je supportovací, to chci říct ještě jednou, tak tohle vám generuje brutálně moc, řekněme, kontrolu, mrazí to všechny a zároveň, pokud to je, takhle máte, tak generujete přes Devour Supply tím další globy atd. Atd. Perfektně to funguje, uvidíte sami, za prvý se healujete, za druhý to dělá hromadu věcí dál a dál a můžete vlastně generovat další a další globy, je to taky, řekněme, perpetuum mobile, který spolu perfektně funguje. Na dalším tlačítku mám Corpse Lands Brittle Touch. Je to z toho důvodu, že každý nepřítel, který je hitlej vlastně vaším Brittle Touchem, dostává o 5% zvýšený crit od všech po dobu 5 vteřin, z toho důvodu je to tady. Nic víc, nic míň. Land of the Dead, Frozen Land. Žádná z dalších run nemá takový, řekněme, efekt jako tady ta runa, protože to všechno zmrazí. Všechno to mrazí po cestě. Z toho důvodu je taky důležitý být dobře sehraný s vaším monkem, abyste to neměli furt a vlastně monk, vzhledem k tomu, když je všechno zmrazený, tak monk to nedokáže stáhnout. Takže trošku spolu komunikovali, abyste udělali jakoby největší efekt a fungovalo to úplně perfektně. S tím, že teda Land of the Dead a Frozen Land si pak ukážem hnedka vlastně za chvilinku, abyste viděli, jakoby, jak to funguje. Tak, další věc. Mám tady Frejly. Důvod, proč to tady mám, a chci říct ještě jednu věc. Všechny buildy, co já jedu, si upravuju podle sebe a snažím se v tom najít trošku víc a trošku to posunout dál ty buildy. Nejedu slepě buildy, které někde vyjdou nebo někde byly testovaný na 2.6.0 a nějak jeli. Já si to udělám vždycky podle sebe. Tím pádem vám chci říct, že i tenhle build je čistě můj, je podle mě a má tam hodně upravených věcí, ale není to na škodu, dle mě je to spíš na zlepšení a na celkový hraní je to i zjednodušení. Frejly z Scent of Blood, protože hodně lidí to ví, jakože to funguje, ale málo kdo to používá. Frejly samozřejmě, když je to na 15%, můžou prostě dostat IKáčku, řekneme si to normálně v kurce, jak to funguje. Ale runa z Scent of Blood funguje tak, že všichni nepřátelé, kteří jsou prokletí, tak dostávají o 15% zvýšený damage od vašich minionů. Jenže tam je ještě další věc, že tam je sice vašich minionů, ale Blizzard to ještě stále nějak tak moc neopravil a funguje to stále takovým stylem, že to afektuje i miniony vašich
dvou nekrů, který jdou jako damageové vratně. Takže takhle. Jakmile se to opraví, jo, tak doporučuji každopádně Early Grave, který zvýší vlastně ten proces z 15% na 18%, ale za cenu vašeho života. Každopádně Frail je bomba a hrozně moc to urychluje to procházení, protože když potkáte štítovací elity, různý paky, velký hromady mobek, tak to fakt hrozně moc urychlí ten průchod tím velkým riftem a ta farma je pak o to hodně efektivnější a rychlejší. Na vašich pasivkách závisí docela dost Final Service, mám to tady z důvodu toho, když náhodou to nevyjde, pohybuju se moc daleko, abych neumřel. Další věc, standalone, nemáte žádný pety, takže tohle to zvyšuje váš armor, nemáte ho redukovaný ničím, protože žádný pet tady není. Bloodlust Power, pokud nakumulujete 100% vašeho maximum života, všechny ability, cooldowny jsou redukovány o 20%. Perfektní další redukování vlastně vašeho života, což je úžasná věc, a tému redukování vašeho života, pardon, redukování vašeho cooldownu, na čem vlastně tenhle build stojí. Life from the Dead, když sežerete mrtvolu, máte šanci spavnout Health Globe. A právě tyhle ty tři, jak jsou přesně takhle nad sebou, proto jsem to tady nechal, spolu celkově jedou a funguje to úplně parádně. Ještě chci říct jednu věc. Co se týče cooldownu nebo jakoby stat priority, tak je tady strašně důležitý cooldown. Vy neřešíte žádný damage, žádný attack speed, nic. Všechno, co jde, musí mít cooldown a co nemá cooldown, je na prd. K samotnému Jiru. V Jiru, prosím vás, já to mám udělaný tak, aby to perfektně fungovalo. Nemám to udělaný podle toho, jak to všichni jedou, protože to mně přijde neefektivní a přijde mi to zbytečně složitý, protože v podstatě, když jedete fast farmu, tak je důležitý, aby jeden support searchoval vepředu. Vzhledem k tomu, že jde Monk, jdou dva nekrové jako damage a jdete jako vy damage, vy jdete jako support nekro, tak je důležitý, aby vy jste searchovali vepředu, dělali nějaký lehčí kontrol, si myslím, a říkali, tady něco je, tam něco je, označovali. A vlastně Monk se stará o ty dva nekry, aby, nebo nekráče, aby se pohyboval s nima a healoval je a dostal je na ten spot, kde vy jste a kde to označíte. Z toho důvodu mám tady pestilence shouldry a pestilence kalhoty. Víte sami, že pokud zežeru jakoukoliv mrtvolu, tak už to vyvolá, řekněme, díky tady té pasivce, to vyvolá globe. Zároveň, jakoukoliv mrtvolu zežeru, to vyhodí zdarma Corpse Lens, ale protože já mám danou runu Corpse Lens tady ve Frostu, tak to vždycky všechno, co to zežere, vyhodí v rámci Corpse Lens, což znamená, že všechno, co zežeru, tak mě za prvý healuje, za druhý to háže globy a za třetí to afektuje všechny tady tím 5% krytem, což ta grupa hodně ocení, protože 5% krytu u 3 milionových nekráčů je dost velký boost do damage. Další věc, další set, který já jedu a vím, že hodně lidí teďka budou říkat, no tak se to nejede a blablabla, nejede se to tak, ale je to 100x lepší, protože vy díky tomuhle získáte u Bloodrushe každou runu, což znamená, že já si nemusím vybírat homeostázu, že vlastně mně to nestojí žádný životy, že se můžu dvakrát portovat, že to nechává další mrtvolu, takže další sežrání, další globy, další prostě kryt zvýšený pro grupu, že mě to healuje. Za prvý to zvyšuje, nebo úplně největší top, který to dává, je potenci, zvýšený armor o 100%, který držíte permanentně. Takže proto to tam mám a je to strašně silný a v podstatě ještě se mi nestalo, abych nad 105 někdy umřel. Ještě ani jednou jsem neumřel nad 105, jedině v tom případě si myslím, že umřete, když tam začnete prostě vypisovat do chatu, že se něco děje a tak. My jsme jako klan všichni většinou na voice callu, takže jedem přes to. Takže nemáte šanci umřít, protože nemůžete v ničem stát díky tomu, že se takhle pohybujete. Další věc. Mám tady na něj Leoric Crown. Zvýšený zase opět. Jediný prostě efekt, který já z toho těžím, je to, že to snižuje dál cooldowny. Teďka věc, kterou málo kdo ví. Jaký volit neky a jaký volit vristy. Hodně lidí to jede tak, že si dává nemesisy a tak. Samozřejmě záleží na grupě, co máte a tak. Ale největší efekt nekro získá tím, že když si dá Hellcoin, já to nedokážu ani přečíst, a k němu si dá Strogarmy, protože Hellcoin způsobuje, když jste v Land of the Dead, že vyhazujete nepřátele nahoru bez kontrol, že jsou prostě v podstatě nemůžou útočit a jsou vlastně v nějakém kontrolu na 8 vteřin. A proč je tu další efekt právě se Strogarmy? Takže v podstatě vy Strogarmy máte na víc vteřin než tady těch 6. Vy to máte permanentně prostě díky tomu protáhlý na dvojnásobek. Je to normálně oficiálně probraný i s lidma, není to v mý hlavě, fakt to takhle funguje. Takže proto je to tady, protože díky tomu vlastně máte zdvojnásobený efekt Strogarmů na všechny ty targety. Proto je Land of Dead, máte seplý permanentně.
Takže tohle je jenom taková finta, kterou hodně zvýšíte damage vaší grupy, protože to bude držet tu grupu mnohem víc. A mnohem víc ta grupa dá damage. Co se týče ringu, ring, Obsidian Ring of Zodiac, protože redukuje cooldowny vašich skillů o jednu vteřinu, řekněme, když použijete resource spending attack, což je váš vlastně death nova. Další, zase klasický bonus, který potřebuje grupa, hážete kruhy žlutý, který když ty vaši damageři stojí, tak dávají 81% větší damage. Bohužel nemám ještě ten topový, ale když jdeme vždycky s Monkem, jsou jistota, že jsou tam vždycky dva, takže vždycky jeden, dva tam jsou a ty nekrové se po nich pohybují a ten damage je fakt hodně znatelný, takže z toho důvodu to tam je daný. Jako webku, já tady mám pick sticker. Proč tady mám pick sticker? Z toho důvodu, že kdyby to bylo úplně nejideálnější, tak samozřejmě Strange jsem zkoušel a tak oddělávat, ale ideální oddělat damage na další stat. Je úplně na jednu na jaký, ale oddělat ho na další stat, protože vy nepotřebujete mít damage, vy potřebujete mít co nejvíc jakoby statů, který vám nejvíc pomáhají. A Pixstick je jediná webka v celé hře, která má 5 statů, takhle, plus díru na gem. Což znamená, že já jsem tady vlastně cooldowny měl, vytočil jsem si jenom vitalitu, area damage mi mě moc nezajímal, a právě tam díra do, řekněme, nebo díra pro gem tam je, což znamená perfektní vlastně bonus pro tu grupu. Je to z toho důvodu, že Pixstick mě nejvíc vyhovuje díky tomu vlastně dalšímu cooldownu, takže člověk má fakt ten cooldown, který potřebuje. Další věc, co potřebujete, je Storm Shield, protože Necro je intelektová klása, což už samo o sobě mluví o tom, že nemám takovou výdrž, řekněme, jakože na arm a na armor, což znamená, že můžete zdechnout lehce, protože přece jenom Strangeový klasy mají trošku jinačí počty v těch armorech, tak tohle je tady čistě pro vás survive. Zase, ty staty, co vidíte u toho štítu, jsou základní a jsou potřeba. Zrovna tyhle staty, co tam vidíte, až na ten Thorns, který tam je, byste měli na tom štítu mít a snažit se aimovat fakt minimálně 20% chance na blok, abyste zvýšili svůj survive. Další věc, potřebujete Vigilant Belt. Tenhle belt, který se jel jednu dobu strašně jenom na Krusovi v rámci AOAčka, tak je teďka základ tady v tomhle buildu, protože máte další cooldown. A jako boty, hodně lidí tady pro, řekněme, pro bot slot volí klasický boty, který vypadají v prvním aktu, Illusory, kterým procházíte skrze nepřátele. Na co? Na co to tady budu mít? Úplně zbytečný, když mám tady Blood Rush, kterým se pohybuju stejně skrze nepřátele. Zbytečnost, jo? Úplně zbytečný zabraný slot. Když už byste teda chtěli zvýšit ještě efektivitu svojí výdrže, tak bych sem určitě zvolil třeba Ice Climby, který zvyšují Ice Damage, imunitu na Ice a tak, což je perfektní, protože hodně těch elit, co potkáváme nad stovkou, mají hlavně, řekněme, Cold, nemají jakoby jasně daný stat, že mají třeba nějaký ty, ale větší, abych se z toho vymotal, nemají jasně daný stat, že jedny mají fire, jedny to, mají vždycky obrovský bunch, který má šíleně moc řádků, takže to ani nestíháte přečíst, to všechno umí, do toho se připojí Arcane, do toho se připojí Frost, takže vás to zamrazí, protočí se přes vás Arcane a ještě vám to dá Lightning na drop a ještě vám to hodí ty chargeovací Lightning do rody, takže většinou tady tyhle ty efekty jsou spolu, takže tam vlastně eliminujete tenhle jeden efekt. Další, co by šlo tady s tímhle vymyslet, jsem udělal právě Stewardy. Protože tyhle boty zvýšují o 40% movement speed na 10 vteřin, pokud použijete Blood Rush, což znamená, že zdrháte, jak kdyby za váma hořelo. Já zdrhám strašně rychle, já utíkám celý grupě, když se takhle portuju. A to je právě ten důvod, proč to mám, protože vy se potřebujete na tom bojišti pohybovat co nejrychleji, abyste hledali co největší grupy, dobrý, řekněme, lokace, elitky a označovali, abyste byli před něma a fungovali tady s tím. Protože stejně vaši nekrové nepotřebují, nebo ta filozofie, kterou se to jede, je taková, že se máte dostat do nějaký velký grupy a tam ty nekrové vlastně až rozjedou ten damage, ne, že procházejí celým, řekněme, velkým riftem a zabijí každou mobku v každém místě mapy. Další věc, co potřebujete. Kostka. V kostce je samozřejmě Ingeon, protože když zabijete elitku, způsobuje to, že vám to redukuje o 10 vteřin na 15 vteřin cooldowny, což znamená, že ještě víc máte přístup k Land of the Dead. Co se týče mojeho ring slotu, to tady mám právě na schvál, protože Brick funguje tak, že cokoliv, co není prokletý, tak pokud použijete na něj prokletí, což já mám Freyly, tak to stáhne na jednu grupu, a tím pádem já tvořím jakoby zhluk mobek na jednom místě, nebo dotahuju je, a vlastně Monk to pak jenom stáhne k sobě a já teprve většinou pak až zmačknu Land of the Dead, aby jsem to ukontroloval a začne ten kolos fungovat.
To je jenom takhle, abyste věděli, jakoby, jak to funguje. Ukážu si to ještě pak v gameplay, jak to funguje. No a vzhledem k tomu, že díky novému patchi se Dante prostě, nebo Dante totálně zlepšil, že to efektuje všechny kursy, tak mitigation 50% na všechno, co je prokletý, že do vás dává o 50% menší damage, je úplně základ a perfektně to funguje. Pro ty, co by tohle chtěli, řekněme, eliminovat a chtěli by tam dát nějakou jako jinou vychytávku, tak tady z těchto se hodně jedou shriny. Shrine efekty jsou na 10 vteřin. Dobrá věc, anebo teda ice climby, další dobrá věc. Illusior boty, jak jsem říkal, jsou zbytečnost. Ještě je tady takovej dobrý tip, který jsme zkoušeli, ale bohužel to snižuje jakoby tu funkci toho monka, že dáváte sice o 20% větší damage, ale snižujete vlastně tu možnost toho, že ty nepřátelé se dotknou vás nebo vašich friendů, protože tady máte 50% šanci, že je zmrazíte, což znamená, že stojí na místě. Tady tuhle alternativu toho Frostburnu v rámci kostkového slotu volte v případě toho, že jste jediný support. Funguje to pak perfektně a jste schopný dávat fakt i kila na trojce, plus minus i víc. Samozřejmě zase záleží, jak to máte sehraný a tak, jaký máte damagery. Je tam hrozně moc proměnejch, ale hrozně to zlepší průchod tím, řekněme, celým velkým riftem, když máte tohleto daný a jste tam jediný support. Tady z těchto těch dalších věcí bych asi nějak tak nic moc neříkal. Možná jako volba Nemesisy samozřejmě zase. A nebo teda, když už tak už, tak bych si sem dal String of Years, anebo teda archivy, který fungují taky perfektně. To je všechno tady v těmhle věcí. Ke gemům. Samotný gemy jsou takový trošku oříšek. Všichni razejí, že je to nějak tak a tak. Já samozřejmě chci říct ještě takovou věcí, že já tady nechci jako sazovat, že ty buildy nefungují nebo tak. Samozřejmě fungují, ale já nejsem ten typ člověka, který prostě vezme build, kopíruje ho a pojede ho tak. Já si v tom buildu najdu svoje a udělám si ten build po sobě tak, aby fungoval a snažím se ho potáhnout trošku dál a hlavně tady tím. Díky tomu, co jsem tady udělal, věřím to, že pokud to zkusíte, zjistíte, že je to fakt strašně zjednodušený a strašně dobře to funguje. U gemu potřebujete klasickou fazuli, zase zvyšuje to cooldowny, takže myslím tím, že zvyšuje cooldowny, jakože vám to zvýší váš cooldown, ne že to sníží, jo, abyste věděli. Další, Game of Toxin, pojznujete nepřátelé, všichni, co jsou pojznutí, 10 zvýšený damage dostávají a dostáváte vy od nich a celá vaše grupa o 10% menší damage. Další věc, já tady volím místo Iceblinku, který vlastně chilluje a tak, můžeme si ho ukázat, který vlastně gem myslím. Je to tady ten gem. Já ho nevolím z jednoho důvodu, protože vaše cold skilly, který aplikujete a vy máte v podstatě jeden, druhý, takže docela často a máte perma, tak dává ještě zpomalení. Sice zvyšují kryt o 10%, ale problém tam je ten, že za prvý hromada monků tady tohle má, na co to mít ještě jednou, nesčítá se to. Jedna věc, u Iceblinku nesčítají se ty efekty do sebe. A hlavně, pokud vy to máte a zpomalíte na té 50 se od 25% všechny nepřátelé a to chillujete a všechny tady ty srandy, tak ten monk má sakra těžkou práci, aby to stahl, protože cokoliv chillnete, tak už se strašně blbě stahuje pro toho monka. Proto já to tady nemám. To je ten důvod, proč to nemám a mám tady právě naopak daný ezoterik, který zvyšuje můj non-psychical damage, což znamená můj armor, cokoliv, co na mě mlátí mečem, střílí a tady ty věci. A když se dostanu pod 50%, tak to zvyšuje všechny ty rezisty, co jsou vypsané. Proto to tady je. Jak jsem řekl, cooldowny jsou základ. V současné době jsem na 61% čistých cooldownů, což je luxus, paráda. Pokud mě sepne všechno, tak když si spočítáte, že tady máte dalších 20%, což je nějakých 80, a tady mě sepne, nebo držím se plech 15%, tak jsem na nějakých 95%, což znamená permanentně, nebo téměř permanentně Land of the Dead. A zároveň chci říct ještě tu věc, že vy díky tomu, že máte Ingeom, se dostáváte, i pokud to nemáte staklý na to, že ho máte permanentně. Jo? Takže abyste věděli. Teďka k samotným paragonům. U paragonů je důležitý to, že já jsem se snažil najít nějaký base, jako z čeho vycházet. Vyhovuje mi kombinace přes 1400 vitality, zbytek inteligence, protože inteligence zvyšuje rezisty, takže to tam mám skrz to a movement speed, abych se rychle pohyboval. Samozřejmě, jak už jsem zmiňoval ve všech předchozích videích, tyhle všechny sloty, co tady máte, nemusíte absolutně řešit, protože v 800 paragonů máte tady ty všechny sloty udělané. Pokud nemáte ještě 800 paragon a chcete tohle zkusit, tak samozřejmě začínáte u tohohle buildu cooldownama, pak už je to úplně jedno, když to řeknu v kostce, u defenzivy rezisty, armor, životy, life regen, utility, life per hit a tady je to úplně pak už jedno.
Takže takhle, teď si ukážeme, jak to funguje. Mimochodem, je důležitý teda samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, nezapomínat na to, jakou grupu sebou máte. Musí v té grupě, aby tenhle build perfektně šlapal, nemyslím tenhle můj build, ale celkově support necro fungovat, musíte tam mít aspoň jednoho nekra, který má ratmu, kterýmu vlastně díky tomu, co jsem vám ještě chtěl ukázat, abyste pochopili, jak to funguje. Hromada lidí, co jede ratmáče, tomu moc ještě nepřišla na chuť, ale funguje to právě díky tomuhle tak. Vy si u Smitha musíte v Bracerech vykovat tady tyhle Reapers Wraphsy. Z toho důvodu, že oni fungují tak, že pokud se berete Health Globe nebo kdokoliv, tak vám to vrátí 25 až 35 primary resort, což znamená, že vám to furt generuje tohle. Díky tomu, že support funguje tak, že vyhazuje Health Globy a vaši nekrové nebo váš nekro má tady ty vraspy, tak mu furt doplňujete vlastně esenci a on může furt vyvolávat ty mage a tím pádem furt je tam brutální damage a právě díky tomu je to dokonalý na tady ty speed farmy a na vyšší i farmy dokonce v současné době, kdy se snažíte pushovat dál a dál. Jak říkám, důležitý teda, abych než začnu bojovat nebo než vám ukážu, jak to funguje, je moc důležitý si zjistit, jakoby, co máte za grupu. Je důležitý tam mít ideálně dva ratmáče nekra, který jsou damageové. Jedno, jaký mají sestavení, ale musí mít hlavně ty reapery. Hlavně nějaký samozřejmě damage. Monka, který to healuje, tahá, dohýlovává, samozřejmě je to hlavní healer v současné době v té hře. A vy jako vlastně, řekněme, support damage, kterým dáváte brutální CCčko, čím vlastně pádem ty nekrové neumírají, to jenom chci říct, že nekromancři, když jsou dva damageové a vy jste tam jako support, tak ty nekromancři vlastně neumírají, protože vy díky tomu brutálnímu kontrolu, který dáváte Frozen Landem, všema těma věcma, ještě monk, který to healuje, tak neumírá. Jakmile ten nekro tam není, tak sami můžete zkusit a určitě jste poznali, že na 90 dostáváte strašně na dílu, protože nekro tu výdrž takovou nemá, je to přece jenom intelektová klása. Takže proto to takhle je. Samozřejmě zkoušeli jsme i variace, teď se nám docela osvědčila variace typu Monk jako healer, Necromancer support, Necromancer ratma a Jade Harvester Witch Doctor. Samozřejmě, dali jsme s ním bez problému kilo, dobrý čas, všechno, ale furt je nejlepší, a to chci říct, nejlepší kombinace jsou dva ratma nekrové, jeden nekro support a Monk, pořád to funguje. Tak, Fields of Misery, vrhneme se na to. První co, tak ještě si ukážem jednu věc. V optionu si musíte nastavit na keybindech to, že když si takhle scrollujete dolů, tak tady máte action bar 1 až 4, což jsou tady tyhle ty 4, já nevím, jak vám to ukázat, tyhle ty 4 ty, jo, slotíky. Já jsem si nastavil u jednoho toho slotíku u Ačka, což je vlastně v současné době tohle, 057, což znamená, že vlastně Devour je na sedmičce a na Ačku. Já když zmáčknu zároveň sedmičku, numpad 7 a numlock, tak mi automaticky kástí, jo, škoda, že nevidíte kameru, nemám ruce na klávesnici, vidíte, že tady na to neklikám, myš je daná bokem, nikde neklikám, a automaticky to takhle kástí, není to žádný bug, není to nic, co by panovali, je to normální přístup ve hře a normálně se to může. Díky tomuhle vlastně pořád, pokud něco zabijou vaši friendové a tak, tak to generuje health globy, healuje vás to, generuje to esenci. A zároveň, když si to řekneme na rovinu, tak to dělá vlastně celkový ten dopad toho, že vypadávají teda ty health globy a tak, protože kdybyste si zapli Land of the Dead samotný, tak to nic nedělá, ale jakmile to zapnete, tak takhle začnou lítat health globy z vás. A právě ty health globy doplňujou, řekněme, celou tu filozofii toho, proč to je tak silný kombo na ty speed farmy. Takhle to celý funguje, jo, takže tyhle ty tři věci teda ještě jednou fungují spolu. A vy ty globy můžete sbírat a portovat se. K tomu, jak vlastně funguje ten můj princip toho, jak já hraju, nebo jak se s tím hraje. Je důležitý to, že vidíte, že ten cooldown je fakt hodně rychlej a jakoby pokaždý, když použijete cokoliv, co žere vaši esenci, tak pomocí tohohle ringu vám to regeneruje, dívejte se na to, jo. Vidíte, jak to zrychleně dojíždí, protože žeru tu esenci, tak mi to zrychleně dojíždí, jo. Teďka jak funguje ten styl, já si zapnu Land of the Dead, zapnu si klasický vydírání a posouvám se. Takhle se posouváte po mapě. Držíte si stack a vlastně všechno co jde prokrýváte. Jakmile, já to právě dělám teďka na schvál, aby mi jakoby ten Land of the Dead nevyšel rovnou, proto se pohybuju, aby mi ten cooldown nevyšel a musel jsem udělat tu věc, co vám chci ukázat, musel jsem se pohybovat a ukázal jsem vám, jak funguje to prokletí. Když zmáčknete prokletí, tak právě ten ring, co máte v kostce, takhle všechny krásně stáhne nahromadu.
A vy se díky tomu můžete krásně takhle pohybovat. Já to přesně takhle, jak to vidíte, dělám i v těch riftech. Takhle všecko prokleju a většinou tady na tom místě označím Gčkem Monka, jak to svítí na mapě. Proběhnu se ještě jednou, dvakrát okolo, Monk už tam je a dojde tam. Já to prokleju ještě jednou, zapínám Land of the Dead a už to držím a vlastně už se damageuje. Padají health globy, padá všechno, vidíte to sami. Proklívám zároveň do všeho, aby mělo všechno na celou tady tohleto. A jakmile to má, tak to funguje. Do toho se ještě sem tam snažím v rámci tohohle celého pohybovat a sbírat health globy, aby vlastně jsem umocnil celý ten build. A vidíte, než jsem stihl zebrat tři health globy, znova dojetý a je znova. Takže hraní za tohle je strašně jednoduchý a chci vám ještě ukázat díky tomu cooldownu, jak já rychle se dokážu pohybovat tou mapou. Jo? Teďka ještě musíte si přičíst k tomu, že pokud víceméně použijete ten Ingeon v kostce a zabili jste nějaký elity, což je jasný, že vy ty elity zabijete, tak díky tomu se můžete pohybovat ještě mnohem rychleji a vidíte, že já ten cooldown mám fakt šílený a že mě to lítá tady jak normálně hodinky, kdyby stopky stopovaly a normálně se pohybuju. Vím, že tady na té 60 je to trošku těžký vám ukazovat na 60, kde v podstatě nemám toho damagera u sebe, ale chci vám ukazovat, jakoby, jak probíhá to moje srčení těch elit po té mapě. Přesně takovým stylem se pohybuju, jakmile něco seberem, takhle to proklívám, vidíte, už jsem našel elitky, bohužel v supportovacím buildu elitky asi nesundám. Takhle bych jim to zase označil, zapínám Land of the Dead. Snažím se i tak, i když jsem hodně, řekněme, na výdrži do plusu, jo, že hodně vydržíte, tak se snažím nestát ve všem, abych ulehčil vlastně práci tomu Monkovi, aby nemusel tak moc healovat, nemusel sledovat tak moc věcí, naopak mu hlásím, co kde je a takhle se ještě pohybuju po všelijakých věcech a znova nám to jde. Jo, takže takhle to celý funguje. Tohle video a tenhle build jsem udělal na schvál, protože hromada lidí si o to psala, říkala mě, jakoby, jak to hrajem, nebo jak se to hraje a že se s tím nemůžou vyznat, že vlastně ty videa, co jsou, což je teda fakt, že videa, které jsou na YouTube, vám sice některý ukážou, jak vypadá nekro, ale trošku v jinačí sestavě. A právě ještě dodám jenom jednu věc, díky tomu, že ten Tragul, toho set, který mám na sobě, samozřejmě vždycky, když končíte, tak znova musíte zmáčknout u mě teda sedmičku s Moonlockem, aby jsem přestal castit, můžete se naportit a tedy. Právě díky tomuhle tomu kombu to z toho buildu dělá tak neuvěřitelně nesmrtelný build, protože vy se pohybujete neuvěřitelně rychle, máte všechny runy, výdrž, všechno, nic vám nežere HPčka, běháte po té mapě a hledáte. Na tomhle celým stojí support Necro a tady tenhle build, který já jsem vám tady teďka odprezentoval, je fakt z mojí hlavy, jo, není to nic takového. A právě proto si myslím, že by vám to mohlo ukázat a trošku vám to, řekněme, osvětlit to, jak ten Necro funguje jako support. Hlavně vám to zjednodušit, no a pak samozřejmě, když už cítíte, že už je to perfektní a tak a budete chtít zkusit klasický ten build, co jedou všichni, tak ho můžete zkusit. Mně teda osobně, ale přijde o mnoho těžší a nemá tam tolik benefitů, který já bych teda jakože osvědčil nebo řekl, že jsou tak dobrý a fungují tak dobře, jak hodně lidí říká. Myslím si, že tady ta kombinace těží u Necromancera ze všech těch jeho předností v rámci tady těch dvou buildů v té kombinaci a ze všech ostatních věcí. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že se video líbilo, nechte tady koment a hráči hráčům.